rád ty jahody? Jasně, běž si pro košíček. Na naší terase máme 2 sestavy S20 osazené stále plodícími jahodníky. Daří se jim velmi dobře, mají nasazeno hodně plodů, už to začíná červenat a určitě budeme mít přes celé léto krásnou sladkou úrodu. Letos koncem dubna jsme vysadili odrůdu Rumba. Krásné červené jahody a blíží se čas první sklizně. Ve Freshberry S20 ve 2 sestavách máme asi půl kila krásných červených jahod. Tohle je náš Amos, který už 3 dny obchází kolem úrody, která je ve Freshberry, aby si ji mohl natrhat. Takže se na ní těšíme, na tu úrodu. A dneska to sklidíme.